Ty vole. Smakačka, ty vole. Mi doletěla. Jo. Teď úplně zas nevím, ty vole. Jsi ztracený. Tak. Ten sand. Zatopej to. Druhý sand. Zbička. Do šutru. To asi nepojedu radši, ty vole. To se bojím. Jeho není tak dlouhej, ty vole. Ty vole. Jsem dál. Takhle, yes. Ty vole. Ale jsem malem šel, ty. Let's go. Zamořený brýle k píče zas, ty vole. Kurva. A teď půjdu dolů. Ano. Nahoru. Krásný. Zkusme sklouznout. A teda zase nekontroluji kolo. To je ten dropkick, ne? Jo. Bum, bum, double. Vůbec nevím, co se děje, by the way. Vůbec drop není šance, vole. To je ten kořen. Nebo ani zkoušet, ty vole. Je to vole. Takže dovnitř. Protože na venek si fakt netroufám. A tady je jeden double, druhý double, off camber, tamhle druhý double, tady se bojím, ale v pohodě, nahoru, ten nahoru,